důkazy. Země není točící se koule od Erika Dubé. 32. Pokud je gravitace připisována jako síla dostatečně silná na to, aby udržela oceány světa, budovy, lidi a atmosféru přilepenou k povrchu rychle rotující země koule, pak není možné, aby gravitace zároveň byla dostatečně slabá na to, aby mohli ptáci, brouci a letadla vzletět a cestovat volně, bez omezení jakýmkoliv směrem. 33. Pokud je gravitaci připisována síla dostatečně silná na to, aby zakřivila rozsáhlou plochu oceánů kolem kulaté země, bylo by nemožné, aby ryby a jiné vodní živočichové plavali v tak silně přitažené vodě. 34. Kapitáni lodí při navigaci na velké vzdálenosti na moři nikdy nepotřebují zahrnovat domnělou zakřivenost země do svých výpočtů, ať už při ploché plavbě nebo plavbě po velkém kruhu. Nejpopulárnější navigační metody na světě využívají plochou nikoli sférickou trigonometrii. Provádějí všechny matematické výpočty s předpokladem, že Země je dokonale plochá. Pokud by byla Země skutečně kulatá, takový omylný předpoklad by vedl k neustálým nepřesnostem. Plochá plavba fungovala dokonale jak teoreticky, tak prakticky po tisíce let. A plochá trigonometrie opakovaně prokázala svou efektivitu jako nejpřesnější metoda při stanovení vzdáleností přes oceány. 35. Pokud by Země byla skutečně globus, v takovém případě by každá rovnoběžka na jižní polokouli měla postupně klesající obvod při cestování směrem na jih. Pokud je však Země rozšířená rovina, pak by každá zeměpisná šířka jižně od rovníku měla měřit postupně větší a větší obvod při cestování směrem na jih. Skutečností je, že mnoho kapitánů, kteří navigují na jih od rovníku a spoléhají se na globulární teorii, zjistilo, že se výrazně mýlili ve svých polohách. Navíc čím více se cestuje na jih, tím víc to dokládá, že Země není koule. 36. Během plaveb kapitána Jamese Clarka Rosse kolem antarktického obvodu často zaznamenával ve svém deníku zmatenost z toho, jak se pravidelně ocitávali mimo soulad s jejich mapami. Uváděje, že se průměrně nacházeli 12 až 16 mil mimo svou určenou polohu. Později při pokračování na jih až o 29 mil. 37. Poručík Charles Wilkes velel námořnictvu Spojených států průzkumné expedici Antarktidy v letech 1838 až 1842 a ve svých denících také zaznamenal, že se pravidelně nacházel na východ od předpokládané polohy, někdy i o více než 20 mil, během méně než 18 hodin. 38. Cituji reverenda Thomase Milnera. Na jižní polokouli se navigátoři směřující do Indie často mylně domnívali, že jsou na východ od mysu, zatímco ve skutečnosti byli stále na západě a byli vedeni na africké pobřeží, které podle jejich odhadů leželo za nimi. K této události došlo u vznešené fregaty Challenger v roce 1845. Jak je možné, že se ztratila loď jejího veličenstva Conqueror? Jak je možné, že tolik dalších vznešených lodí, které byly zcela zdravé, dobře osázené a kvalitně navigované, se ztratilo za klidného počasí, a to nejen v temné noci nebo v mlze, ale za denního světla, a tedy za slunečního svitu. V prvním případě u pobřeží, v druhém případě na skrytých skalách z důvodu chybné určení polohy. Jednoduchá odpověď je, že Země není kulatá. 39. Praktická měření vzdálenosti provedená v Almanachu a adresáři lodních dopravců a dovozců v Austrálii uvádějí, že přímá vzdálenost mezi Sydney a Nelsonem je 1550 mil. Jejich uvedený rozdíl délky je 22 stupňů 2 minuty a 14 sekund. Pokud tedy 22 stupňů 2 minuty a 14 sekund je 1550 mil, celková délka by činila 25 182 mil. Toto číslo je nejen větší než průměr země koule na rovníku, ale také o celých 4262 mil přesahuje odhadovanou vzdálenost na jižní šířce. Sydney, kdyby se jednalo o země kouli, s odpovídajícími proporcemi. 40. Z blízkosti mysu Horn v Chile do přístavu Port Phillip v Melbourne, Austrálii, je vzdálenost 10 500 mil, nebo 143 stupňů zeměpisné délky,
Při čtením zbývajících stupňů k 360 činí celkovou vzdálenost kolem této konkrétní zeměpisné šířky 26 430 mil. Toto je více než o 1500 mil delší, než by měl být rovník na Zemi. A také o mnoho tisíce mil přesahuje odhadovanou vzdálenost na takových jižních zeměpisných šířkách. 41. Podobné výpočty provedené od mysu Dobré naděje v Jihoafrické republice k Melbourne v Austrálii při průměrné zeměpisné jižní šířce 35,5 stupňů dávají přibližnou hodnotu přes 25 000 mil, což je opět rovno nebo větší než předpokládaný největší obvod Země na rovníku. Výpočty z Sydney v Austrálii do Wellingtonu na Novém Zélandu při průměrné zeměpisné šířce 37,5 stupně jižně dávají přibližný obvod přes 25 000 mil, což je ještě víc. Podle teorie země koule měl by obvod země při jižní zeměpisné šířce 37,5 stupně být pouze 19 757 mil, téměř o 6 000 mil menší, než je reálná vzdálenost. 42. V modelu země koule je Antarktida ledovým kontinentem, který pokrývá spodní část země koule od 78 až po 90 stupňů jižní šířky, a tedy nemá obvod větší než 12 000 mil. Mnozí raní objevitelé, včetně kapitána Cooka a Jamese Clarka Rosse, však při pokusu o obeplutí Antarktidy potřebovali 3 až 4 roky a urazili 50 až 60 000 mil. Britská loď Challenger také provedla nepřímé, ale úplné obeplutí Antarktidy o délce 69 000 mil, což nedává logiku.